zdvihla. Vzdychám, fučám jako pálka ježků a dvábím si břuch. Obracám se na pelechu, kňučám, jak kdyby ležám na slízku a bolestno stonám. Vrbecký cintér a mňa pochovajte. A vrbecký cintér blízko samý dveľ. Milá půjde kolem srdcu Cyrile, kdo tě uškl, jsi zelený jak žabinec. Ale zvedl jsem po chuti kůsek uzeného a leží to ve mně jak mínský kameň. Pravíš, kůštěk, ty bys nevykládal. Viděl jsem ho, jak na dvakrát hodl celé kilo. Tak říkali sousedé, že zabil sviňu a do dvou metráků, že nechybělo ani deko. Na a sádlem prej byla obrostená tak, že se v krmíku vytvarovala do plíchle. A Peleščena o tvoji Anejši vykládá, že co tobě od huby utrhne, dá zežrat prasatí. Co? Peleščena? Ta čarodenica pomohu uživená? Ej, nech byť, myslím, že ju ještě budeš potřebovat. Pravda. Ale ještě by bylo, myslím, nejlepší, kdyby se zdrnoval blízko hnoja. Pravda. Hučí ve mně jak v kozi. A mám také bolení, jak kdybych zvedl ježka. Běž, Cyrilku, běž. My ti na tým půjdeme vyhlédnout pěkné místečko na Kerkově. O co je starý hlupý? Říká se, že když je štěstí unavené, sedne na vola. Co má v hlavě sečku, ale nedaj bože, když se unaví neštěstí, temu se nevyhnaní ten přemudřený Cyrilek. Jenomže přes Cyrilka si do neštěstí sedl na všeckých v podobě Tereze Peléškovej. Ej, však z toho byla pořádná polézanica. Začalo to tím, když se Cyril vrátil k Anejši domů. Anejško, tak se mně zdá, že se mně bouří uhlísty. Uvařně trochu čaju a daj mi do toho krabku slihovice. Jenomže, ty bys chtěl hned slihovice do toho krabku čaju, tak dáš jí novou hadrou poušák, palodruješ po putikách, furtě kde si čet bere a všelky jen kuhráš. Je to to možné, že v tom postavení. Nemám nárok ani na kusek halbuckovery. Když jsem ti navařila země žlučí, to ti potvrňák nešlo. Ani hlty dostaneš, já ti ukážu. Ale, Anéško, však je to bolení čím dál větší. Snáď, abych zavolal doktora. Co? Doktora? Ukáž? Ale, myslíš si, že peníze kradu? Když máš umřít, to umřeš aj bez doktora. A že to ta Anejša si Gerchovým počítala najisto, tož místo pro doktora zavolala starou Peléštěnu. Tetičko! Tetičko! No, co je? Tetičko, pomožte Cyrilkovi, tetičku, tratí se. Co si má ve střevách? Chvilku to jde ven, na chvilku ne. Dočkaj, Cyril.
Ej, pomôž, nepídeš. Poď, poď, poď. Ej, to má to tady schody v tej pôdničte. Ovoj mne tak nemyslo. Joža Tataru prinechal Fanku Žufanovu. Joža Tataru, však ten ju na rukách nosil. No, prvních 14 dní, než sa namysal. Smetanu zežral a Kišku chce nechat tému zgrmčenému Francku. A všimli jste si, jak sa nosí ta čvírka, ta Jerufa Cabuchová? Bože, ženicha prímá z města. Je to jakýsi archimétr, či co? Tak, a je to hotové. Čiu sa to jenom zvaří a vypije. Díky, tetko. Ale vítajte strýcu, vítajte strýcu. To je vás pěkné, že jste sa došli na Cyrilka podívat. Cyrilku, jak sa ti daří? Zlou nemoc já mám. A ještě horší ženu. Díky, než je koza, to je hodní pro pastýra. A mě chce nechat bez pomoci, jenom tak. A ještě na mě volá pele ještě. Ale nechceš furt napít tu hořčinu, to tě vykuríruje. To bude. No a co to pije? Medicínu tetky, pele ještě. Cyrilku, vidím to načisto jasno. Jenom do truhlí ťa položit, oči zatlačit, chudý si, že by sa vyspala i ve flétně. Přes uši ti vyjde tak přes pěrhaňky, než přes pí. Kamarádi, pomožte mi, lebo tu scepením jak koza. No ale co sa dá dělat? Jednu na svět, po druhej z něho. Jednou to být musí, ano. Musí? Čože, baže, že musí, že nasýpaný chlap jenom na Slovení. Měla jsem galánu, jak na hrušce hrušek, a včil mám jednoho, bolívá ho brušek. Měla jsem galánu, jak na hrušce listí, a včil mám jednoho, žeru něho hlístí. Pojďte, strýto! No, svoje, dám ale všecko na světě. Potřebuju slihovicu. A než ho dá zamknutou zadní kůře. Nemám ale klůček. Polehni sa na nás, protože ide o záchranu tvojeho života. A o tu svěžicu sa potem šábnem. A protože ide o záchranu tvojeho života, prozradím ti recept, který naisto zná aj Peléščena. Jenom ti ho nechtěla říct. Anešo, máš papír a tušku? Mám. Jsou léky kůzelné a já vím o jednom, ale musel jsem pele ještě je bohato zaplatit. Dám za to pod špeku. Jaj. Ani věřit se nedá, jakou cenu má člověk. A než opisím. Dneska je sobotu o půlnoci, půjdeš do vrbě, kde se tenkrát oběsil ten císařský dragún. Cháčí už kubnuté v hodině duchů, má čarovnou moc, po které ženy mládnou a stávají se chutnějšíma. Potom ve svěcené vodě ze studánky z Antonínka smaž kůsek mydla, smíchaj s jeleníma bobkama, s kozíma chupama, přidaj kůsek tuškvorca, pápěří z pumpelésky, no a na ohoňání daj halusku rozmarína. No, a to zbylé tkáčí zabalíš do košky z bílého králíka. Nejlepší králíci jsou na horním konci pluku. Omotáš to špagátem máčaným kozím mléku, dáš mu to pod hlavu a za tři dny bude jakýž pitk. Tak, máš to? A na to hlavní nesmíme zapomenout.
až budeš kuvat to pcháčí, tož ti někdo zkušený a včáro obezmalý, musí smít do hromíčku, která byla zažitá na rohu třem nebožtíkom. No a nejpůvolanější je kdo? Peleštěna! Peleštěna! Jaj! Cyrilku! Tož takovou to máš cenu. A včil si zesumíruj, jakou cenu má celé prasa. Pazur starý, ale recepty si pamatuje. Ale už zapomněl, že se do té medicíny musí přidat aj hrst omítky ze škrábané zboží muky, lebo ta zaklíná všechny nepravosti. Hlavně, aby se chlap po cizích hrobách nedíval. Co se do toho receptu pleteš? Nic takového bagáže říkali. Když nevěděl, nemohl říkat. A teď se tam celý pytlí, tetko. Já její recepty znám. Ani mor neschvátil tolik lidí, jak ta její medicína. Už se ani nedá spočítat, na kolika ti pacient to hrostu povní. Anešo, fantazie. Musíme mu hnedka i podat léku. Cyrilku, můj kamaráde, odpust. Pravda, pravda, tak se odmění za tak dobrou slivovicu. No. Teďko to stačí. Ještě jednu. Než se rozlučím s tímto slzavým údolím, prosím se ponajprv rozlučit se svojím největším nepřítelem. Anešo. Údajně body. A prodáme u starostovi do guláka. Pojď. Matušu? Co je za vás? Pojď sem, co je? Toť máš peníze. Než jich někde ztratíš. Ančů, fukarovně je to domluvené, prodá nám kozu. A ne, že si uděláš zacházku kolem hospody? Ale kačenko, moja milučka, sladňučka, však mě znáš. Právě, že tě znám. Hned jak větr dom dofrčím. No baš, už jenom aby, jenom aby.
No pojď ty, opít, co to je. Panenko, svatá, to přece tě neponesu na hrbě, to líné je to jak veš, to zachvánu jak žabu. No tož nechce se jí, má tu ženicha, stýskalo by se jí. Já to stýskalo, nestýskalo, já mám také všelijaké chutě, zatím. A musím si nechat zájít chuť. Počuvaj, nepoštěla bys mě kůsek špagátka nebo řetázek. Já tož strýcu, to vám stejně nepomůže. Ne. Ale mám tragač, tož poté, vzdělejte si ho. Jaj. Poté. Si ho mám dělat? Vlastně ho dělat. Jenom sám Luciter ví, co ty tam budeš dělat. Esli, tragač. Alebo něco jiného. No počkaj ty, kocůre už fajdany. Všecko, jak se sluší a patří, ne jako tej Fanky Žufanové, však ta vás do baráku ani nepustí. Chalupu má půjdu švábu a s blechama se tahá od úplně. Ale sedněte si, tetičko, pojďte si sednout. Ale není. Ženskou do baráka nepustí a chlapa po každej. Záminky má k tomu všelijaké. Aj to nebohé zvířa jí poslouží. Nebohé, no nepovídajte. No to. To já jenom tak, že líčíte, abyste tu neměli vyšeli, jaké to neřáslo. Každý, kdo jde od ní, se škrabe po celém těle, tak? Tož s pánem bohem. Pánem bohem, tetičko. Za tým vyšlo Cyrila píšťalí, co jak žijí v dezenu. Prázdný bývak šlajtofla po hodoch, žůvně zvěšený jak mokrý šorec, a spodní písk mu drkotal jak drozdový ocas. Zelený byl jak žabínec a slaneček neměl ukánější oči. Handrák by za něho nedal ani rozbitý hrnec. Kocůři vám běhají po humnách. A vy? Kde máte Anejšu strýcu? Pro futrokra vám jela. Já, Cyrilku, tobě tancuje smrt po jazyku. A kamarádi ti z butelků slivovice za humnama za Anejšu lozím. Co? No. Z butelku? No. Na sakriš! Já vypazůřím, já vám ukážu, vy huncu utíkají. Teď, Thank you.
vám to rovnou, z mě stejně nejde ta čarovná medicína. Isto to funguje, cítím se hnedka o 10 roků mladší. A já jsem vytala z Matouša, co možná ani vy nevíte, že když šohaje jdu na vojnu, tož pcháčí kresa večer na škube, tož má takovou čarovnou moc, že aj ze škare z mladé babi, ze staré, se mladá stane. A Anéša to mě povídala, že vy tetičko, tento, toto... To tetičko, no, no. Ta musí svítit tu svícu, co byla rožnutá třem nebo štíkom. No, no, a vy, že víte. No, no, já vím, moje milučké, nešťastníčké, no co já vím, kde je tej hromničce konec. Načisto jenom za cigáni. O, to ne. Kůzlákom se vyzná. Tož ve všeckém, ale v kůzlách. A když je ta asentýrka? Dneska je, tetko, dneska je. Polejko, polejko, dávno jsme se znali, keď jsme šohajovi spolu čarovali. Nečarovala se ani má babička, než mu čarovali večerné očička. Je se zdá, že ona všetkému věří. No. Poté. Idem. I já tu poradu. Poté si tu počkáme na Romy. Tak. Ona i plachtu se nevří. Byla zvolovaná dneska. A i začne škubat to pcháčí, to Tinurko, co jí řekne? Jak se opovažuješ rušit kůry posvátný spánek? Výborné. Tak, a my potom začneme bečat v hůští, aby se ještě věcej vyplašila, tak, Matuš? Pravda. Tak, a potom vezmeme tady tu bílou hadru a začneme skákat kolem ní, pravda, strýcu? Pravda. A já potom zapálím ten čarovný kruh a budu na ní zofor žádat slup, aby zanechala všechny ty potvorstvá. Tak, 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 jde. Abys tu klidno ležal, potvorstev se nedopustil. Za všechny ty klepetý tvoje půjdeš rodu do pekla, čarodějnice jedna. A ostaneš tam najméně 1000 roků za všechny ty tvoje zázračné medicíny. Tak můžu. Mě někdo zlomil šablu. Do. On ví. Kaž na šablu. Teďko. A čím zlutej, že zanecháte všechny ty potvorstev. A přestaneš svářet ty zatracené medicíny. No tak. No. Teďko. Slupte. No. Jaj? Juro? Ole? A čí jsou? My jsme! Pomoc! Ježem. Počkaj ty kotvory už najdem. Já ti dám medicínu. A jak to všecko dopadlo? Hej, Věru, těžko se léčí u rudé, kteří pro zlé řeči žijí. Protože bolavé srdce se daleko horší léčí, jak bolavý břuch. Ale jisté je, že odedávna platilo, že zlo vždycky končilo tam, kde si našlo cestičku kus lidského štěstí. Jenomže medicína, která by toto všecko dokázala, na svůj objev teprve čeká. Pravda? Pravda. Pravda.